Dobrý den dámy a pánové, my vás vítáme takhle hodinu popolední u našeho letošního posledního webináře. Dobrý den. Ještě jednou vám chceme poděkovat za to, že jste nám během celého roku věnovali pozornost. A ke konci roku nebo s každým koncem roku se spojí, no bojí se s ním tak trochu bilancování a i dneska my budeme bilancovat. My se podíváme na několik statistik, jak z pohledu toho globálního, tak i z pohledu vašeho klientů a našeho, jak my vidíme letošní rok, který máme za sebou. Nikoliv my dva, ale prévio. Tak, přesně. A pojďme se do toho pustit. Začneme, jak Katka říkala, nějakým globálním pohledem a trendy v turismu v letošním roce. Když se podíváme na ten letošní rok, tak se dostáváme zpátky na tu úroveň 2019. Řada z vás to je, zaznamenala ve svých ubytovacích zařízení, Když se podíváme na ta data, tak ještě to není. No, ta data, která máme od Petra Janečka z Ček začas mu děkujeme, tak se dostala téměř na tu úroveň, ale ke konci roku už bychom mohli dotáhnout, dotáhnout snad ten rok 2019 úplně. Byl tam pokles o 16% do července tohoto roku. Nejlépe a tam ty překonání toho roku 2019 už je dokonáno. Na tom, byla, na tom byl střední východ z toho globálního pohledu. Nejhůř naopak Ázie. Evropa dosáhla 91% a odhady říkají, že bychom mohli být na 95% na konci tohoto roku. Takže to oživení tady je, i když v regionech jsou různé rozdíly. Tím, těmi velkými trendy, které jsme zaznamenali v roce 2023, tak je Důraz na poměr ceny a kvality, to je něco, co ty turisté dobře hodně sledují a vyrážejí na kratší cesty, častěji na kratší vzdálenost, to je také jeden z velkých, velkých trendů. Pokud se budeme bavit o Evropě, tak zde mezinárodní turismus, to znamená příjezdy ze zahraničí, tořili 54% veškerého pohybu turistů. Velký, velký význam pro Evropu má oživení amerického trhu kde ten nárůst byl 43 a velice dobře si vedou zatím neobjevené destinace v Evropě, jako je třeba třeba Albánie, Andura, Arménie, menší neobjevené, takže. Já bych možná jenom doplnila, že jak ty jsi mluvil hmm. o tom, že vidíme i v tom evropském pohledu, že se cestuje na ty kratší vzdálenosti a hlavně se snižuje uh, délka pobytu, že my ji vidíme vlastně v našich hmm. statistikách taky že vidíme ten pokles délky, no ten průměrný čas rezervace, ale jsou rezervace naopak častější. Um, velkou poptávku, no růst poptávky vidíme také u velmi důležitých trhů, kromě té Ameriky, kterou jsem zmiňoval, je to Itálie, kde nárůstní spotřeby na, na, na výjezdy turistů je 15 Německo, důležitý trh pro Českou republiku a možná pro nás jako zajímavou destinaci pro severské země, Norsko, Švédsko, Dánsko také, také nárůsty. Oni ty čísla, a já už jsem to naznačoval, můžou vypadat růžově pro tenhle rok, ale když se podíváme na tu strukturu těch turistů, tak pro Českou republiku je tam velký e, zdvižený prst, protože většina, no, to oživení je taženo hlavně domácí, poptávku domácím turismem. Když se podíváme na tabulku na grafík, tak e, v těch příjezdech e, do jednotlivých zemí ze zahraničí jsme až v té pravé straně grafu, kde ztrácíme oproti, oproti, tomu roku 2019. Takže tady na tom je ještě potřeba zapracovat a lákat ty zahraniční turisty, když ten potenciál tady je. No a čím vlastně Evropa turisty, turisty láká, je to hlavně vybavenost a čistota. To je něco, co dává Evropě velice, dobrou, velice dobré jméno. Za čím jezdí lidé, lidé ze zahraničí, z jiných kontinentů. Naopak to, co Zahraniční turisté eh, na Evropě můžou vytknout, tak jsou nějaké služby eh, prodejní jízdenek, lístků, vstupného, st anebo poměr kvality a ceny, která je pro řadu zahraničních turistů prostě ne zcela vyhovující. No, ale, jak jsem říkal, že ne všechno je růžové pro Českou republiku, tak jsou zase věci, které růžové jsou, protože pro rok 2023 jsme eh, pátou nejlepší evropskou zemí z pohledu kvality zážitku, kterou tomu hostovi tomu turistu, turistovi dokážeme nabídnout. Takže je tady potenciál, který můžeme využít pro přilákání zahraničních, zahraničních hostů. Opravdu poskytnout jenom ten skvělý zážitek, je to něco, co má obrovskou sílu. A když se vrátím zpátky do, do České republiky nějakým konkrétnějším číslům, tak za rok, za první tři čtvrtletí roku 2023 přijelo přes 17, téměř 17,5 milionů turistů do České republiky, a uskutečnili zde přes 45 milionů přenocování. Meziroční srovnání je to o, 0,0 meziroční. V s, no, oh, s rokem 2019, 2019, což tam přes vaše 4 roky, s tím rokem 2019 je to téměř o procento víc turistů, a, méně, teď jsem za to zamotal, pardon. Více, více turistů, přijelacou. ale realizovali méně přenocování. Takže je to ten trend, kdy se nám, kdy se nám kliká víc hostů, ale dělají, dělají ty kratší pobyty. Tak a abychom ty hosty dokázali přilákat, to znamená pracovat s nimi, aby byli spokojení a na jejich referenci přijeli další hosté, tak je potřeba znát jejich chování. To jsme se bavili už v řadě webinářů, je na to potřeba reflektovat. A abychom přilákali, tak zde máme pár trendů v kontextu chování a v citlivosti zákazníků z pohledu, z pohledu celých nákladů což jsem říkal, je dneska pro turisty, pro hosty velmi důležitý pohled. Začínají cestovat v mimo sezóně. To tvrdí 22, 22 turistů. Vyhledávají cenově dostupné, no, cenově přívětivější destinace. Začínají rezervovat buď to s velkým přestihem, nebo na poslední chvíli, aby získali lepší cenu. Využívají nízkou lety, nebo cestují na lehko. Baťuškáři, velký trend. Naopak v destinaci, když už jsou na místě, tam, kde, tam, kde tráví svůj, svůj čas, své volno, svou dovolenou, tak méně nakupují, hledají levnější ubytování nebo stravu, využívají veřejnou dopravu, což dříve tolika nebylo, ehm, obecně méně aktivit s poplatkem. Pro vás z toho tohoto je jedna věc. Pokud dokážete nabídnout all inclusive baníček, kde je všechno v jednom, tak ten host dostane pocit, že to má zaplacené a už na to nemusí utrácet peníze navíc, takže je to šance ty služby za balíčku a to, to jsme se také bavili v našem speciálním webináři na balíčky. To i, i tento trend potvrzuje toto jsme vám vlastně říkali i s Jančou Vokovou, že je důležité se zabývat uh, prodejem balíčků a nejenom těch služeb ubytovacích. Tak tohle byly trendy z pohledu té cenové sensitivity a obecné trendy, uh, jak jsem říkal, nám říkají, že lidé cestují na kratší vzdálenost, to znamená hodně z Německa k nám, my do Německa, nebo, nebo vnitro, vnitro republikově, uvnitř republiky. Hosté jsou zodpovědnější. Chtějí zelenější hotely, autentickou kuchyni, služby. Chtějí něco speciálního, jiného a zodpovědnějšího. Hodně chtějí únik, to znamená takové ty ten wellness, well-being, to je také, také trend. Slyšel jsem, že dřív, když hotel nebyl, nebyl, co to bylo za přízvisko? No zkrátka, dneska, když nemáte hotel, který je wellness, tak, tak vlastně ztrácíte velkou část potenciální klientely. Že to byly jiné typy, typy, ubytování. A i proto se vlastně stávají velmi populární, ty různé glampingové stany a tak dále. Tak a což je možná výhoda, trendem je adaptace těch cestovatelů. Dřív, když cítili nejistotu, tak radši nevyrazili. Dneska jsou pružnější, rezervují na poslední chvíli, jsou schopni pracovat s flexibilní stornopolitikou a jsou přizpůsobí obecně. Takže toho lze využít pro to, abyste ve svých zařízeních mohli mít více hostů. Tak, to, teď jsme se teda podívali na, ty, na ta data z toho globálního pohledu a teď se podíváme na data z pohledu vás, to znamená našich klientů. Co vás vždycky nejvíce zajímá, tak je ta průměrná celorepubliková obsazenost. Ta čísla, o kterých se tady zde budeme bavit, tak za za rok 2023 jsou uh, v našem systému brána vlastně do konce minulého měsíce, to znamená do konce listopadu. A podívali jsme se na porovnání jak s loňským rokem, tak s rokem 2019, o kterém se hovoří ve své podstatě jako s tím referenčním rokem, se kterým můžeme současnost porovnávat, co znamená s tím předcovidovým rokem. Aktuálně e, průměrná obsazenost za Českou republiku v letošním roce byla 47,1 To znamená, že se oproti loňskému roku dostáváme navíc o 7,7 Je hezky vidět ten trend, jak nám ta obsazenost vzrůstá. Když se podíváte, v roce 2019 byla 45,2 a v roce předcházícím 43,8. To je ta celorepubliková obsazenost. A jak vypadá? V rámci turistických lokalit tady už potom porovnáváme rok 2023, který můžete vidět v těch modrých sloupcích. Z červený sloupec je tam označen ten celorepublikový průměr a taková ta fialová, řekněme, magenta barva, to je právě to srovnání s rokem 2022. Tady je důležité znát ta čísla za celou republiku, ale ideálně porovnávat se s místním regionem, protože každý region má svá specifika. Promiň, Když se podíváte, tak nejvyšší obsazenost je tradičně v Praze. Naopak, naopak třeba v České Švýcarsku, kde byl, kde byl předtím ten požár, tak tam se ještě zpátky ta obsazenost nedostala na původní hodnoty. Další věc, která vás velmi často zajímá, je průměrná cena za pokoj a za noc. Jak vypadala v roce 2023? Dostáváme se na hodnotu 2248 korun, což ve srovnání s rokem předcházícím je nárůst o 8,6 nominální hodnota ceny. Ale když bychom se podívali na reálnou hodnotu ubytování nebo to, co vy jako hoteliéři z toho získáte, tak musíme do toho srovnání započítat ve své podstatě i inflaci, která dosahuje 9%. Přibližně se očeká 9%. 9% do a Co je důležité pro vás jako hoteliéry, tím hlavním vstupem, no tím největším vstupem do té vaší soukromé vlastní inflace, jsou mzdy náklady na, na personál a lidi. A tady ukazují data, že nárůst v hotelnictví je 8,8%. Takže tyhle ty nárůsty vlastně vy jste tím průměrným navýšením za tu republiku nedokázali ani kompenzovat. Takže v podstatě by se mohlo říct, že hoteléři si podlepšili o 86%, kdo toho nevidí, ale vy asi vidíte, že malinko tam ztrácíte. A jak je to s průměrnou cenou podle lokality, Jarno? To se podíváme net. Tam se můžeme kouknout, že typické lokality, které jsou turisticky oblíbené, si můžou dovolit tu cenu navýšit trošku víc, než jde ten průměr. A naopak některé lokality s tou cenou nemůžou tak kouzlit, nemůžou se zkrátka dovolit tu cenu navýšit ani na ten republikový průměr. Když se podíváme na Střední Moravu a Ostravsko, mají nejnižší ceny, ale také nejvyšší obsazenost. A naopak je tomu třeba právě u Lednicka nebo Krkonoš. Tady hraje samozřejmě roli nějaká strategie těch jednotlivých zařízení. A jak to vypadá s Booking Window? Tak. Booking window je důležitá věc, pokud, pokud sledujete svoje statistiky, díky tomuto ukazateli jste schopni pak predikovat, jak to bude vypadat u vás za nějakou dobu s obsazeností, tak v roce 2023 jsme měli 44,5 dne, což je nárůst o 7,4 Každý si musí vyhodnotit, jestli je to pro něj dobře nebo špatně, protože tady není jednoduché říct, co je správné. A tam, kde jsou nízké ceny, případně nízká obsazenost, je zajímavé, že hosté rezervují s menším časovým předstihem. A ještě jsem chtěl říct, že nejrazantně rostl booking window v oblastech, kde bylo nejkratší booking window, to znamená Střední Morava a České a Švýcarsko. Tak, když jsme se bavili o tom návratu k tomu roku 2019, tak je to vidět i z tohohle grafu, pokud se teďka podíváte tak se nám ty údaje v tom roce 2019, 2019 téměř shodují s údaji, které jsme dosáhli v roce 2023. A to jak, jak booking Window, tak délka pobytu, která v tom covidové a postcovidové období nejdříve rostla a pak zpátky klesla délka pobytu a u toho booking window to bylo obráceně, během covidu to booking window se zkracovalo, lidé byli samozřejmě nejistí takže rezervovali s kratším přestihem a pak se nám zase zpátky teďka postupně vrací na to původní úroveň a až nad dní. Stejně tak to vidíte, ta modrá čára, ta znázorňuje délku pobytu a zase vidíte, jak reflektuje to, že ten pobyt, délka, průměrná délka pobytu se zkracuje a lidé jezdí častěji. Tak. To, co pro vás možná bude teďka zajímavé, je nějaký výhled na Silvestra. Asi vy už samozřejmě víte, jak u vás bude Silvestr vypadat. Když jsme se koukali před začátkem listopadu na ty údaje, tak jsme věděli, že obsazenost v tu chvíli byla už 50,4%, takže na polovinu. Ale v tom loňském roce to bylo jenom v jenom 36,3% k tomu datu. No a když to v roce 2022 skončila ta obsazenost na Silvestran reálně, ve skutečnosti na 67%, tak uvidíme, jak nás skončí letos jestli jenom lidé rezervovali s větším předstihem, anebo zkrátka bude ta obsazenost na konci třeba 75 a 70 Počasí by to mohlo nahrávat, na horách je u dost, takže necháme se překvapit. A teď jsme se tedy podívali na, na ta data z pohledu vašeho. Teď se trochu podívám na čísla z toho pohledu našeho, to znamená z pohledu prémia. A neutíkejte nám, kdyby vás tahle část náhodou hodila. Na konci je malé překvapení. <laughs> Slibujeme, že vás dlouho dneska zdržovat opravdu nebudeme. E, Prémiem va, prošlo vašich rezervací ve v podstatě do konce listopadu celkem 3,6 milionů pokojů rezervací. Pokud bychom to přečet, e, přepočetli na pokojonace, tak je to 7,6 milionů. Obě tato, oba tato čísla narostly oproti loňskému roku o 25%, takže je opravdu vidět, že počet těch rezervací roste. Snižuje se nám délka pobytu, ale roste nám počet rezervací. V průměrně se skrze Previo udělá 10 228 rezervací a celková hodnota rezervací za letošní rok je 17 miliard korun. A jak vypadá to si jejich struktura? Když se podíváte na ten největší tu největší část koláčového grafu je teda pojmenovaná jako ostatní, ale do, té, do této počítáme ve své podstatě všechny rezervace vytvořené ručně, pámy, hoteliéry, ale také rezervace, které jsou vytvořené skrze například i booking, ale nejsou napojeny na systém pomocí channel manažerů, to znamená, nepřenáší se automaticky, ale jsou vytvořeny také ručně. Takže tady bohužel nedokážeme ty rezervace naprosto jasně odlišit od ty úplně přímé, které jsou opravdu udělané skrze e-mailovou komunikaci, na telefon a tak dále, tam bohužel nedokážeme tím, že vše není napojeno na černý manažer. Ideálně, kdyby všichni měli černý manažer, pak ta statistika je naprosto jasná. Přesně tak. Další uh, velkou části, 34,4% stále tvoří booking, ale v tom porovnání s tím rokem předcházejícím lehce ztrácí. A zůstává, a my i typujeme a opravdu to, ty, i ty statistiky nám ukazují to, že uh, booking i dlouhodobě vždycky byl a vždycky ve své podstatě bude tím majoritním uh, nástrojem pro vytváření rezervací pro klientů, protože je opravdu celosvětové působení ho, takže tam opravdu se nemusíme bát, že by uh, booking ztrácel. Další je hotel CZ 5,4% a v jeho závěru jsou potom 4,8% je naše reservation plus, které vy používáte. Tam zase v porovnání s tím rokem předcházejícím ten nárůst je, je, není úplně signifikantní, ale rozhodně ho vidíme a doufáme, že i do příštích let získá ještě více procent v rámci poměru těch rezervací. Vy, kteří používáte Alfreda, tak vám se zprávou rezervací pomáhá. A jakým způsobem pomáhá? Letos realizovala přes 1 milion čekinů. A pro ty, kteří používají zámkové systémy na piny, tak ty Piny také vystavuje. A letos, zase k tomu poslednímu listopadu letošního roku, vystavil 145 531 čekinů. Tak, tak napadá přes milion čekinů. Kdybychom jeden čeky na té recepci dělali minutu, dvě, pět, Záleží, jak kdo má zručné recepční, jak kdo je šikovný, tak to jsou dny a týdny, týdny ušetřeného času. Určitě, určitě. S čím vám také pomáháme, je tvorba webových stránek. Letos jich kolego, naši kolegové udělali celkem 85. A bez koho by to v pravě nešlo, tak jsou naši programátoři. Za letošek nám do týmu přibylo celkem pět nových programátorů a dva testři. A společnými silami vyřešili 914 požadavků od vás, našich klientů, z celkového počtu 1023. Ten zbytek je určitě na prosinec letošního roku a začátek roku dalšího. Strávili na tom 40 324 programátorových hodin a podařilo se nám zrychlit za letošní rok systém o celkem 37 my jsme mluvili o tom nárůstu rezervací, o tom počtu o, o vlastně 25 a to se odráží i na počtu dat, které my máme v préviu. Je jich o 250 kita víc oproti loňskému roku. Bez koho by to ještě nešlo? Bez naší podpory, kterou si... Řekli, Bez tebe tak <laughs> do samozřejmě. Bez naší zákaznické podpory, kterou uh, si velmi chválíte. Já jí celé Tímto děkuji. A Celková podpora s vámi strávila letos 48 107 hovorů během 2104 hodin. Což je, když to přepočítáme na dny, tak to máme vlastně 88 dní necelých, tak je to ve své podstatě tři měsíce. tři měsíce v kuse. Někdo držel telefon a telefonoval a vyřídili téměř 13 000 e-mailů. A naši VIP konzultanti, ty za vámi vyráží do terénu a najeli celkem 42 tisíc, necelých, 42 tisíc kilometrů a 581 schůzek. Když bychom k něm započítali ještě naše obchodní zástupce, tak se dostáváme téměř ke dvou tisícům schůzek. Ale u nich teda bohužel najeté kilometry nemáme. A my dva s Jardou... My jsme ty, taky vyráželi do terénu. My jsme taky vyráželi do terénu. Připravili jsme letos pro vás uh, novou sérii webinářů, vlastně jarní a teď končící zimní sezónu. Určitě slíbíme, že budeme dělat webináře i příští rok. Webinář budeme, budeme dělat. Webináře budeme dělat i příští rok, takže určitě máte se na co těšit. Velmi nás bude zajímat, uh, o, o co všechno vy byste osobně měli zájem. Nebojte se nám napsat, jaká témata vás zajímají, jaké téma pro vás třeba z letošní sezóny bylo zajímavé nejvíc zajímavé. A naopak, co třeba bylo, bylo to téma, které vás až tak nezaujalo, nebo zpracování a tak dále. Podívejte se na náš YouTube kanál, zopakujte si všechny webináře, případně návštěvy. Ať jste připraveni na další rok. Dejte nám tam komentáře, ať vidíme, co vás konkrétně zajímalo. Ať jsme připraveni. A celkem, ty jsi vlastně zmínil i ta i natáčení, jsme vyráželi do terénu s novým mm -hmm. pořadem Preview na návštěvě. A celkem jsme pro vás připravili 16 hodin záznamu. A jak Jarda slíbil, teď nastane čas na to malé překvapení. Ale než vám překvapení ukážeme, tak se s vámi rozloučíme. Popřejeme vám uh, krásný zbytek Adventu, pohodové prožití vánočních svátků a samozřejmě to nejlepší do nového roku. Ať máte hodně spokojených klientů. Více hostů a méně starostí, jak říkáme. A teď pojďme se na to podívat. Jdeme na to. Fajn, že to není živé. <laughs> E to, e to lepší, je to, lepší. Je to lepší. Máme tady podezření, že někdo zneužívá váš účet. Já vám s tím povím nějaký vtip. Stojí takhle prasátko u zásuvky a povídá. Tebe tady zazdili chudínko. Slyším, jak se všichni smějou. Tentokrát jsme se vydali do oblasti kybernetické bezpečnosti. Chceme vám sérii našich krásných videí blbost. To je blbokličkou? To důležité jsou lidé. Ne, do pytle. Jak je oslavuješ? Klienti? Dámy a, pánové. Dámy a pánové. Dámy a pánové, tak vás dnes pozveme na návštěvu k vám. Pojďte se na to podívat. Dobrý den, dámy a pánové. Co <laughs> jsem to říkal předtím? Jak slušnost velí. Co jsem tam chtěl říct? Ne, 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 dobrý, já to dám, já to dám, já to dám, já to dám, já to dám. Ještě pro mobil, protože budeme potřebovat, budeme potřebovat mobil a... tože je to dvoufázové, dvoufaktorové a my tu máme pouze počítač, a takže určitě... vedle v kanceláři u mě na stole. děkuju. Uh, mám pravá si ještě... <hývážení> Pouzička, asi? Já <těžení> tím představím nějaký, nějaký hadr... Let. to není, s... že to neděláme živě. Jak to není na život, tak... To je hrůze. Konkrétně tento hotel, bla, bla, bla. Ty krása. Já jsem byla vlastně nervózní. Ach jo. Kam jdeš? Takže si dám automatická masa, teda aromatická, aromatická masáž. Inspiraci i na plovoucí. Konkrétně na říční plující roď Florentina. Pluje pouze jeden jediný a toto je hotel Florentina. se a co za jejich úspěchem stojí. E, jak jsme říkali, Káťo. A teď... Do muzea, ov... ne, ještě jednou. Já nevím, jak se jmenuje. Hotelu přejeme, aby měl spoustu stálých hostů něco, tak jakože... Vždyť jsem říkala, že se budeme těšit na, na příště. Když přijedu k hotelovi, do hotelu na schůzku, Pavel Kotas jako prvního člověka zmínil Tomáše Holase. Připravili jsme si pro vás malou hru. Během... pytle. Jo. Já nevím, co jsem říkala. Opravdu do posledního detailu. I když... Dokonce ty drobné hvězdičky. No počkej, já to neřeknu, to, co jsem řekla. Ať máme z čeho stříhat, ale já stejně neřeknu to dvakrát stejně. Už mo moc moknu. Ne, nebudem to dělat znova, prostě tam to bylo. Konec. To by byl blbý konec. <laughs> tak ještě jednou. Ne, dobrý.